jsem Jaroslav a v dnešním videu bych tady chtěl seznámit diváky s tím, jak funguje digitální malování a jak se používají tablety na digitální malování. Takže jdem na to mrknout. Takže tohle je digitální tablet, na kterým se maluje na počítači. Jak jsem říkal, je to taková plastová deska, takový prkínko skoro jakoby. Na jednom konci z toho trčí kablík, ten se zapíchne do USB, připojí se k počítači, spustí se malovací program a tady tohle z toho tomu se říká stylus nebo taky tabletový pero a s tím se tady po téhle ploše čvrká. Tady jsou nějaké čudlíky, které se dají používat na různé funkce, jako různé třeba zvětšování obrázků, otáčení a tak dále. No a tím perem se potom čvrká. Tablety můžou mít různé velikosti. Tady tohle to je třeba nejmenší velikost, asi to je Wacom Bamboo, který je malinký, ten jsem si pořídil jako první, měl jsem ho do začátku, na stojí to asi tisícovku nebo tak nějak, takže na takový úvodní vyzkoušení to bohatě stačí, nebo pokud hodně cestujete, tak je to malý, lehký, dá se s tím pohodě cestovat. Tak, potom později jsem si pořídil tady tenhle tablet, je to Huion. Myslím, že to je velikost M, pak jsou ještě větší. Tohle mi přijde, že je tak jako ideální velikost pro takovýto běžný malování. Huion jsem si pořídil proto, protože vyjde podstatně levněji než tady ty značkový Wacomy. Ten taky stojí asi nějakých 1500 nebo tak nějak. A když byste chtěli stejnou velikost od Wacomu, tak ten stojí asi 9000. Něco o tom, jak ten tablet funguje, takže v podstatě funguje jako polohovací zařízení, podobně jako myš. Aktivní plocha toho tabletu je tady tohleto. V podstatě to odpovídá té aktivní ploše monitoru, takže vlastně tím, jak děláte čáru tady po té aktivní ploše, tak děláte čáru i po tom monitoru. To pero má tady vypínání, zapínání jako propiska, to je docela vtipný. Jinak jsou tady takovýhle dva čudlíky, takový jako kolíbka, kterou si můžete nastavit na nějaký různý speciální funkce. No a jinak teda hlavní samozřejmě součást toho pera je tady ten hrot plastový, který je takový jakoby měkký. Tím, jak tlačíte tady na tu aktivní plochu, tak tím vlastně ovládáte přítlak toho pera. A na to můžete namapovat další různé funkce, jako třeba změnu barvy, změna tloušťky čáry a tak podobně. Jinak jsem ještě zmiňoval takový ty tablety, které mají aktivní plochu. Tak tohle je vlastně jakoby tak pasivní, dá se říct, tady se nic nezobrazuje. U těch aktivních tabletů, nebo těch tabletů s aktivní plochou, to funguje tak, že vlastně máte jakoby klasický monitor, na který normálně vidíte obraz a tím stylusem, neboli perem, přímo jakoby do toho obrazu můžete malovat, takže rovnou vidíte, co malujete, jako když malujete na papír. Tak, takhle nějak to vypadá, když je to zapojený a funguje to. Na monitoru mám puštěný Photoshop s nějakou plochou na malování. Tady mám zapojený tablet, který je přes USB připojený k počítači. Tady mám pero, se kterým můžu čmrkat. Přiložím k tabletu a můžu čmrkat. Jo, vidíte? Prostě dělám čáry, tak jak dělám čáru na tabletu, tak se mi dělá čára na to. Když chci zvolit barvu, tady si vyberu nějakou barvičku. OK, tak a můžu. Tak, tady ukážu takovou malou demonstraci toho přítlaku. Takže když na ten hrot tlačím jenom tak trošičku, tak tam ta černá není úplně černá, je taková šedá. Čím víc tlačím, tím jsme víc černější. A zase, když přestávám tlačit, tak jenom taková šedá. Tak. Takže takhle to funguje. A to by bylo asi tak všechno.